Snad i dnes podléháme představám elegantního času a úspěšného češství. A víme, že ani první republika nebyla tak elegantní, jak vypadá v našich představách. I dnes zapomínáme na široce rozevřené rozdíly mezi bohatými a chudými. Zhřešili jsme. Prosíme tě proto, Pane, smiluj se. Ve své zbožnosti se obracíme nazpět a vzdycháme po zlatých časech. Pane, zapomínáme, že ani tvůj život, ani životy tvých učedníků nebyly žádnou procházkou. Neumíme se dívat do budoucnosti, jen popuzeně žádáme návrat starých poměrů a ideálních dob, které ve skutečnosti nikdy nebyly. Rozežeň, prosíme, tuhle mlhu hlouposti od našeho zraku. Prosíme tě spolu, Pane, smiluj se. Odpust nám, že jsme se skrývali před nároky tvého slova a nechali jsme se omámit bujarými a nadšenými slovy lidí. Popustili jsme fantazii pod vlivem falešných pochval a zasněných tužeb pozemských rájů. Ano, Bože, byl to hřích. Nezáleží na typu zbožnosti. Sadili jsme na cetky, nemoudré rady, vlastní ambice. Jen ty s nás nezatratil, to my jsme tě ztratili. Teď tě poníženě prosíme, Pane, smiluj se. Tušíme, co uděláme dnes, zítra a příští 4 roky. Prosíme ale o milost stálého pokání a zpětné vazby. Odpuštění nám dej čisté srdce, které se bude dychtivě ptát po tvé vůli. Se žalmistou je proto prosíme, Pane, smiluj se. Každý měj v úctě svou matku a svého otce. Dbejte na mé dny odpočinku. Já jsem Hospodin, váš Bůh. Až budete ve své zemi sklízet obilí, nepožneš své pole až do samého kraje a nebudeš paběrkovat, co zbylo požni. Ani svou vinici úplně nevyzbíráš. Nebudeš na své vinici paběrkovat spadaná zrnka, ponecháš je pro schudlého a pro hosta. Já jsem Hospodin, váš Bůh. Nebudete krást ani obelhávat a podvádět svého bližního. Nebudete křivě přisát v mém jménu, sice znesvětíš jméno svého Boha. Já jsem Hospodin. Chci říci, žijte v moci Božího ducha a nepodléhejte tomu, k čemu vás táhne vaše přirozenost. Touhy lidské přirozenosti směřují proti duchu Božímu a Boží duch proti ním. Jde tu o naprostý protiklad, takže děláte to, co dělat nechcete. Dáte-li se však vést Božím duchem, nejste už pod zákonem. Skutky lidské své vole jsou zřejmé. Necudnost, nečistota, bezuznost, modlářství, čarodějnictví, rozbroje, hádky, žárlivost, vášeň, podlost, rozpory, rozkoly, závist, opilství, nestřídmost a podobné věci. Řekl jsem už dříve a říkám znovu, že ti, kteří takové věci dělají, nebudou mít podíl na království Božím. Ovoce Božího ducha však je láska, radost, pokoj, trpělivost, laskavost, dobrota, věrnost, tichost a sebeovládání. Proti tomu se zákon neobrací.
Ti, kteří náležejí Kristu Ježíši, ukřižovali sami sebe se svými vášněmi a sklony. Jsme-li živi Božím duchem, dejme se duchem také řídit. Často skončíme na tom, že máme potřebu druhého umlčet, dokázat mu, že my máme navrch, že jsme lepší, tím ho ponížit. Jak často máme kousavé řeči, řeči, které nakonec působí rozkoly a rozpory. A jak často lidé zneužívají svobodu k prosazování sebe a potlačování, vyhánění jiných. Na druhých dokážeme taková selhání a scestí vidět často velmi dobře a rychle. Dokážeme to také na sobě. Druhé nezměníme. Sebe změnit můžeme. Modlitby. Výročí 100 let vzniku Československa s vědomím významu dnešního slavnostního dne pro celou naší zemi a s pohledem upřeným na milosrdenství našeho Pána Ježíše Krista společně volejme. Po každé přímluvě bude takový starobylý zpěv staroslovenský: Gospodin pomiluj, to znamená Hospodine pomoz, požehnej. Děkujeme Bohu za každý rok, kdy jsme mohli žít v míru a prosme o ochranu všech projektů chránících mír v naší zemi. Gospodin pomiluj. Děkujeme Bohu za všechny, kdo se v naší zemi podíleli na kvalitním kulturním životě, a prosme o nové probuzení skutečných tvůrců kulturních hodnot.